Fantasy Zone je hra na PC Engine. Myslím si, že je to letadlovka. Ale to samozřejmě uvidíme až teďka, ještě z takový trávy. Jo, je to ono, ale vypadá to nějak hrozně. To opravdu PC Engine, no je? Takže jsem to trefil. Je to ta hra, kterou jsem si myslel, že to bude. Ale teda, ta grafika mě trošku vyděsila. Co je? Já už hraju? Co se to nějak nedalo ovládat? Takže házím bomby a střílím. To je asi všechno. Počkat. Co jsem tam? Aha, dobrý, no. Tak jsem si přepnul ovladač dvakrát a ono to začalo dělat nějaký blbosti. No nevadí. Jenže asi budu muset předělat ovládání, zase mě to střílí druhým tlačítkem. No, to tady zase tolik nevadí. Já můžu střílet obouma asi. Čekaj, když budu házet jenom bomby, tak to hází takhle pomalu. No, takže já můžu mačkat obě tlačítka. No, takže já tady můžu všechno zničit, tady ty velký taky. Ale nevím ještě, co je cílem hry. Co tady ty kytky? Nic. Tohle je nepřítel? Jo. A můžu jít až dolů. Tak asi tady ty velký můžu zničit. Z nich padají peníze. 3 koruny. Zničím. Můžu jít rychlejš, ale jinak se posouvá pořád obraz, nejde zastavit. No tak já, asi tady mám ničit jenom zkrátka všechno. A to je všechno. To asi ne. Nějak se musím dostat někam dál. Sbírám tyhle ty prachy. Jo, tady jsou dole už ty mrtvoly těch velkých. Podle mě mám sestřelit všechny tyhle velký. A když poletím na druhou stranu, tak tady budou všechny mrtví. Vypadá, že jo? Tak to je podle mě asi úkol, když tam přetrvávají mrtvoly. Nebudou to všechny. Tamhle dole, počkat, tamhle dole vidím něco. To je nějaká mapa. A 3 plusy červený jsou... Teď se tady objeví, nezabíjí mě. Já můžu chodit. Počkat, teď, tady jsem v nějaký mapě, jo, no, opravdu, že jo, mám zabíjet tyhle ty velký, au, to ne, není konec, no proto, už jsem zjistil, co a jak. Tak, tady je velký, zabiju, tady byl ještě 2 velký, a ty byl asi vejš, ne, nezabíjte mě, já to chci vidět. Co bude pak? Ne, to neuvidíme. Já už to cítím v kostech, že to neuvidíme. Co to je ta koule modrá? Tak, zabito. Jsem všechny plusy sejmu. Tady ty. Tak teď až si dodělat ještě... Co to je? To bude boss. Tak daleko jsem v téhle hře ještě nikdy nebyl. Jsem vždycky chvíli lítal a pak jsem toho hned vypnul. A já už neměním strany, já lítám jenom do jedné. Můžu se otočit. Takže kam mám střílet? Počkat. Použijeme jenom střílení. Do držky, že by. Měl předtím fialovou držku. Už má asi trošku fialovou. Červenou, no to bude asi ono. Možná jenom když ji otevře. Jsem se moc netrefil teda. Jo, je tu, hej. Já to nevidím. Jo, takový prachy. Nevím sice k čemu. Doufám, že to nejsou jenom body. Asi jsou. Hele, shop. Oh, on je tady shop. Velký křídla. Za 100. No, kde mám nějaký prachy? 9650 mám, jo. A tohle chtějí za 100.
A tamhle Turbo Engine za 10 000, aha, tak na to hned nemám. Laser Beam za 1000, to zní dobře. Jet Engine za 1000, možná. Raketový engine za 100 000. A široký paprsek. Koupíme si široký paprsek, ale to je nejlevnější než laser. Takže laser si vemu. Prodáno. No a tady mám ty dvě. To druhý, tu druhou zbraň mám bombu. Jak si koupím druhou zbraň? Asi druhým tlačítkem. Velký křídla, k čemu to je? Sakra, až je za 100, to bude nějaká blbost. Budu akorát větší. A líp mě trefí, ne? A co když si teda druhým tlačítkem koupím tohleto? Ne, jsem si koupil to, to mám zase na stejné. No ale počkat. Oni mi to vyprodali, já už si to nemůžu koupit zpátky. Ale ne. No nic, tak si koupím nějaký ten motor, tady ten za 1000. Tak. A křídla si teda koupím taky, ať vidíme, co to dělá. Už mi bylo 7000 a to už na nic nemám. Takže exit. Teď jsem na to zvědavý. Co? Aha, já si to teďka vybavím, jo. Aha, to je zajímavý. Takže první zbraň já chci tenhle ten laser. Zbraň 2. Ta je modrá. To můžu mít, tu mám jenom jednu. A tady. Malý křídla, velký křídla mám teďka. A nebo jet engine. A co jsem měl předtím, ale? Asi malý křídla jsem měl předtím, pak jsem si koupil velký křídla. To je prostě rychlost. Tak já si dám ten jet engine. Exit. O, ho, ho, ho. Tak to jo. No a rychlej jsem docela. A tady mám zase zabíjet tady ty velký. A já jsem si tam nabral úplně nehorázně prachu, že? To se mi zdá jako dobrá zbraň tohleto. Jenže ono mi to mizí. Ono mi to došlo. Ježíši. Tak to už není dobrá zbraň. Já myslel, že to budu mít furt. Hele, tady můžu něco prodat. Abych si... Jo, ale když můžu něco prodat, tak já si to můžu tady přepnout. Počká, tam bylo sell. Jako select. Aha, že se chci vyzbrojit možná. Jo, ale divný. Ten jet engine mi vyhovuje. No a nic jiného tady nemůžu. Tak tohle doufám. Já toho taky nemám nekonečno, sakra. Je, já myslel, že do něj můžu. Do tohohle velkýho. O, už mi všechno sebrali. No, tak to jsem teda... I jet engine. To mám všechno na jeden život. No, to mě teda nepotěšili. Ne. Všechno. Rozstřílet nádry. Oni se z toho rodí tyhle nepřátelé. Musím to pravá. Co když na to hodím pár bomb. Střílem to bezpečnější. Co to je? A smršť. Prachy. A nejvíc prachu bylo z toho bossa. Masakra, ale ten laser. To vás zrada. Jsem to nevzal. Ještě dva. Dva tady ty velký. Tohle bylo těsný. Ještě jsem tomu uhnul, sice jsem to moc neviděl. No, cipni. Tak. Teď by měl být boss.
baňka. Ne. Nechci vidět, co to bude dělat. Bubliny, které mi padají na hlavu. Ale nevypadá to úplně zlé. Tak musím rozstřílet jeho. A ono rozstřílel mě a myslel, že tam proniknu. Ještě žiju, mám nějak hodně životu. Ale boss půjde od začátku. Nevím, že tady na toho bosse nemůžu zhora házet bomby. Musím se vyhejbat, no ale to je zase docela těžký. Ty mezery tam jsem chtěl spodem a to nešlo, to má stejnou rychlost jako já. Zajímavý. Tak tuhle hru jsem taky nikdy pořádně nehrál. Jo, no, ale ta grafika, to je šílenost, přece tohleto. Znova. To nejde ovládat. Teď. Jasně, mě hážou tady ty nudry. 1000. Že to už mám vyděláno na ten engine. Jet engine. 1500. Tak kde je? Je ten velký. Aha, oni letí. Ne, neletí ze zora. Ale takhle trapně. Ale nevyhovuje mi to, že já musím mačkat obě tlačítka najednou. Protože se nechci ochuzovat o to házení bomb, který... No, možná bych je nemusel ani házet, no. Ale chápu, že je to takhle udělaný, protože tamhle můžu mít ty druhý zbraně, které už potom budou na náboje. No, tak je nebudu chtít házet takhle. Ale šop, teďka už. Takže. Laser beam byl dobrý, tohle bylo taky docela v pohodě. Takže tady není víc těch... Aha, no proto. 7 střely. No, to je zajímavé. Dvojitý bomby, za 100 jenom. A které jsou červený, viď? Viď. Ty bomby byly... Tak teď jsem z toho blbej. Aha. Tenhle modrý věci jsou první zbraň. Žlutý jsou motory. A červený jsou teda druhá zbraň. Firebomb. Smart bomb. A to je jenom jedna. To vyhodím jednu a to bude celý. 16 tun. Těžká bomba. Taky zajímavý. Extra ship. Mám 2200, abych si mohl koupit tady tu 16-tunovou bombu. Asi koupím. Chci vědět, co to dělá. Hodím jednou. A to bude všechno, co udělám. A dvojbomby, no, jenže to bych si musel potom měnit. To bych si přijel. Ne, necháme to takhle. Heavy bomba. No, jak to, že tady je to modrý, to vůbec neodpovídá tomu, jak je to orámovaný. Doufám, že tu bombu hodím dřív. Jsem ji hodil hned, no. Já už ji nemám. Ale to hodilo jenom takhle dolů bombu. To by bylo dobrý asi na bose mu to hodit na hlavu. To je zavítací prasata. A bohatý. No, 50 korun. A nevím, jestli to mám vůbec sbírat. Pajda, to je úplně nic. Tak to dopadla ta mrtvola, kterou jsem se střelil předtím. Vrcel jsem úplně jinde, když půjdu takhle nahoru. Tak tady. Zničeno. Můžeme jít na bose.
vevři tu kušnu. Fialová. Co to dělá? Já asi nesmím být moc blízko u něj. A sakra, tohle asi nepřežiju. Možná kdybych letěl furt dopředu a nezastavil se, by to vyšlo. No jo, tak já jsem si koupil bombu, abych ji vyzkoušel, ale měl jsem si koupit nějaký... To je blbost, já bych to stejně vyplejtoval dřív, než on přijde. Už mění barvičky. Já nevím, kam on zahne. No, kdybych měl teďka ten laser, kdybych si to mohl přepnout, kdy chci, na ty zbraně, co mám koupený, který teda teďka žádný nemám. No, to bude smrt. Proč jsem letěl takhle blbě? Ale teďka už ani nezabiju. Kdyby aspoň stačilo držet, tady to mačkání. No, to bylo těsně. Abych mohl být ještě kousek do vzadu, ale potom se špatně, nebo hůř reaguje na tu jeho držku. No, už zčervenal, teď dostal naklepáno trošku. Víc. A je po něm. A prachy, prachy. Co je? Vždyť jsem to nevyžral. Minule jsem si tam mohl vyžírat, jak jsem chtěl. 3700, co to je? To jako všechno a víc toho tady nebude. Časem třeba. Tohle by se mi líbilo, 7 střely. To by mohlo být nekonečno. No to asi taky nebude nekonečno, sakra, no to je blbost. Já si koupím asi tady ten jet engine. 3000, ale za 2 litry bych si mohl něco koupit. Bombu. Firebombu, asi koupím jet. O, mi bude stačit. No, teď ještě si to... Ještě nic? Teď už si veselé můžu hrát. No, 6, jo. Za 1000 hezky. Tady trošku znervózně, protože jsem tak blízko u kraje obrazovky. Právě, jak mě tady něco sleduje. Je to červíky. Teda nevím, jestli ještě rychlejší motor by někdo využil. Tohle už je trošku smrtelný skoro. Ještě 3 tyhle ty nepřátelé velký. Bude boss. Snad se toho dožiju teda. Červíci. Nějaký štít, jedna rána je po mně a přitom je to tady takový hustý docela. Já to netrefím. Tak, zabito. A tady zase ten spršák.
byla hezká mezera. To jako docela šlo. Ale když se to rozdistribuuje, tak když se tam nevejdu, tak nevím teda. Mám se střelit všechny ty koule. A myslel, že jenom se mám dostat pod krunýř. Já nic nevidím. Sakra, ta rychlost mi tady zrovna už dvakrát nepomáhá. Poslední koule. Třeba to znamená konec. Kde to nemůžu se střelit? No, chcípnul. Prachy. A dejte to sem všechno. Mňamy, mňamy. Hihi. Teď jsem si nažral dost. 19 000. Shop. Tak doleva nemůžu? Ne. A no, opravdu tady dál nic není. Tak si dáme 7 střely. Potom chci rozhodně laser beam. Potom si koupím život. Další za 20 litrů. Potom si koupím twin bomby. Smart bombu. A já umřu a všechno to ztratím. Tak to by stačilo zatím. Tak teď si to nastavím, takže já chci 7 střely a pak chci smart bombu třeba, hodím jednu a než zjistím, co to udělá, tak mě zabijou. O! Smart bombu, to bylo ono. Aha, to já jsem ani neviděl, co to udělalo. 2000! Ono mi to ubejvá ten... Ty střely mi ubejvají, když nestřílím. To je jenom na čas. Ježišmarja. Mě to tak vyděsilo, až jsem z toho umřel a ztratil úplně všechno. Já jsem teďka nějak pod vodou, ne? Nebo co to je tohleto? Nebo to je nějaká poušť? Tady vysazuje tady ty šašprdlíky na zemi. Fuťáky, au. Poslední život. No, tak už se do dalšího asi nedostanu. Shop. No, já mám 9000. Tak to si ještě vemu. Tenhle jet engine. Tam si vemu 7 střely. To už si nevemu, ty stojí 9. Smart bomba je, že všechno zabije na obrazovce. A to je všechno. Tak firebombu vyzkoušíme ještě. Počkat, nemusí twiny. A firebombu. A já jsem si koupil 2. Ještě mám 3 litry a už se toho stejně nedožiju ničeho, takže si mu tady laser beam. A to by mohlo stačit. Takže laser beam, firebomby. Ty vystřelím, pak mi zbydou twin bomby. A uvidíme, jestli budu ještě tak dlouho naživu. Takže já můžu střílet tady tím, protože mám to na čas. Aspoň s tím nemusím šetřit. Jsem hodil firebombu. Hodíme ještě jednu. No, tak nevím teda. Au. Tak já nevím, co ta firebomba. Teď jsem měl zase normální už. Jsem to udělal, ani jsem asi neviděl, co to udělalo. Opak jsem měl přece twin bomby ještě. No nevím. Mě to víc zabíjí tohle, když si kupuju ty věci. Žádný bomby používat nebudu, ale zase se tím okrádám. Náhodou něco někde trefí, tak to je dobrý. Ježišmarja.
Tak ale potom nechápu, co šupe, když je to na čas, tak proč to nestřílí automaticky? Mám 2 litry. Co kdybych si koupil ten laser beam a zkusil sejmout rychle všechny tyhle ty velký nepřátelé. Tuhej. Tuhej. Já budu vybírat prachy, tuhej. Taky mrtvej. No, kdybych nedělal blbosti, tak by to vyšlo. Bývali jenom dva, to by ještě vystačilo. Takže tam nejsem ještě. No, teď tady jsem. Tak a poslední. Máme prachy a můžu jít na toho bose. Boss teda moc nevyhovuje. Musím trfat, já zkusím být ještě trošku dál. Musím trfat do té hubičky. To ono možná vypadá, že domů musím vždycky trfit jenom jednou. Asi ne. Můžu jít víckrát a spíš ho netrefuju, než trefuju. Teď mě to bude stát život. A můžu ho zabít znovu zase úplně od začátku. Musím být připravený na to. Pozbíral všechny prachy, teda jestli to přežiju vůbec. Se to nějak rozmachuje. Aspoň se nehýbal náhodně, ale aby to šlo nějak zaměřit, ale tohleto je dost nepříjemný. Ale už je červený, budu mu bouchnout. Teď dostanu prachy. Ještě tady takovou hromadu. 10 000. Shop. To asi nechci, ten Jet Engine. Sedmi střely. Asi vemu ještě jednou teda. Život si vemu. Sedmi střely, to máme, dobrý. Zničeno. No, zametá to pěkně, ale potřeboval bych to mít furt. Jsem v polovině. To skoro nemám, už to nemám. No, teďka už si můžu v klidu vzít tady ty prachy, co z toho vypadly. Vlastně zabiju celou letku a dostanu za tu pajdu. Červíci. Kolik pade dávaj, no. Asi všechno dává pade, kromě dědlech velkých. Červíci. Budu to po vás sbírat. To bych si mohl sebrat. Ale, a je to. Nebo není? Je, ne. Boss? Kde je boss? Trvá docela, když si ho zbaví celá ta obrazovka. Já jsem myslel, že mám se střelit ty koule okolo a pak do něj, ale já mám se střelit jenom ty koule. Když se hodil ten laser.
myslím si, že ty koule se můžou nagenerovat, takže já tady prostě nemám šanci proletět. Zatím se to neděje. Tak budu rád. Ale třeba nemám pravdu, jo? Třeba s tím počítaj. Vždycky tam udělá nějakou mezírku. Poslední koule je tvrdá. Tak a prachy. Jahaha. Sakra, poslední jsem nezežral. Tamhle byla ještě hromádka. 19 000. Tak a tady dál jsem se nedostal než sem. Tu rychlost si zase nebudu kupovat. Mohl bych si koupit tady to velký křídlo. O stovku, to mě nevytrhne a trošku rychlejší asi budu. Co kdybych si koupil víc? Nevím, že oni to mají vyprodaný hned. Ten život stojí 20, no. Tyhle bomby jsou naprd. Já si zase koupím tohle. Já bych si chtěl koupit ještě laser a až mi dojde tohle, aby mi to přeplo na laser. Že to se nestane, to bych tam musel vlíct do toho druhého shopu, kde si to můžu nastavovat a to tam nějak asi neovlivním, nebo nevím. Ale stojí to jenom 1800, tak já si to koupím a uvidíme. Ale nastavím si teďka, že chci na začátek hned 7 střely. Musím vykosit. Cíplo. Všechno cípá. Vůbec sice není vidět, že to trefuju, akorát ono to nějak červená, to oko, zelený, žlutý, červený a pak to cípne. No a už mi došli. Select. Ono to tam asi přijede samo, když mám něco na výběr. Takže teď si vemu ten laser. Možná mohl nechat na bose, ale to by tam ten select nepřišel. Tak. Taky chcíplo. Do prčic, to jsou ty foťáci blbí, já myslel, že stojí, oni se zrovna hejbali, oni naschvál takhle lákají, no. Jasně, dva životy v tahu. Blbí foťáky. Jděte pryč. Tak hezky mi to šlo. Foťáky mi to... A ne po mně. Já toho bosse neuvidím. $72,000. Tak to ne. Já chci vidět třetího bosse. To je můj cíl. No a když dělám tu taktiku, že si kupuju... Že si kupuju tyhle ty velký střely. Jo, oni mají ty tečky i tyhle ty. Aha. Ukazuje to jejich životnost. Já jsem někde nahoře, ne? Tenhle ten. Udělal jsem úplně nahoře. Já tam ještě nejsem něj. Pětistovka. To je nevytrhne. A děje se tam toho moc a je ta obrazovka moc velká. Přitom je zároveň malá, že tam někdo hnedka přijede a hned mě ohrožuje. Že ho nevidím z dálky. Teď by zase tenhle ten první boss, ten se mi nelíbí. No je to tady. Nějaký padíky. Nevím, kdo se vzal tenhle ten nahoře, když tam byli všichni mrtví. No a jdu na něj. Asi do tého držky.
jednu, teďka měl z červené. Měl chcípnout. Už to mavne. Hlavně nechcípnout, jinak pojede zase znova. Nejlepší červený. Ještě víc červený a mrtvej. A teď jdu žrát. Všechno jsem sežral. Tak to je zázrak. 12 800. Teď já jsem tady měl taktiku speciální a to tohle. Život a tím jsem skončil. Ještě možná ten laser za litr. Zkusíme to, uvidíme. Tady si dám sedmi střely. Všechno sejmout. Nebudu sbírat prachy ani. Třeba rychle to sejmout. Tak, než se to tady rozrojí těma všema nepřátelema. Ale musím se do něj úplně zabít. Tak už mi to došlo. Tady je select. Tyjo, já si to na ně nestínu vzít, ten select, kde tam byli to nějaký šílenci, který nejsou vůbec vidět. No, zase by mě zabili. 4-9, no, to na to nemám, 9000. A laser už stojí 1800. A nezabijou mě hnedka, jak se objevím, doufám, že ne. Všechno v pořádku. Nezabijou. Co mám dělat asi? No, já jsem měl letět na druhou stranu. Tam jsou všichni mrtví. Už mám polovinu střel. Aspoň tři jsem zabil. No, to se o tolik rychlejší není. Tak koukám. Ale to už je všechno. No, je. Tak bude tady bosák. Mohl bych na něj házet třeba takhle ještě bomby? Takhle. Och. No počkat, to na něj zase nestřílim. Ne? Třeba dělá oboje. A sakra, tohle nevypadá dobře. Co to? Nebylo místo. Budu radši střílet asi normálně jenom. A nebo ne. Asi ty bomby můžu házet rychlejš. Že by to nějak pomáhalo extra, se říct nedá. No to tam asi k němu nedolítává, to jsem se vůbec neviděl. Se to zasekávalo ty velký koule, nebo já nevím, ty bomby. No ho zabiju normálně, jak klid. Tak to nevím. Jak se tomuhle mám vyhnout? Já toho třetího bossa prostě neuvidím. Já bych tady měl ještě nějakou zbraň v zásobě. To je asi nesmysl. Jde to? Že by to byl... Tím laserem třeba? Hele, teďka to pohebalo. To si pohebám já.
se tomu nechce. Co je? Co se děje? On jde ke mně. No to je dost. A mě začal zkoušet nějakou speciální taktiku. No to poslední bůra jsem nevzal. No, tady samozřejmě si koupím tohle. Sedmi střely. No tím jsem skončil. Koupím tyhle ty bomby, no. To mělo být na furt. Asi, že střílím dvě bomby místo jako jednu a druhou potom. A ne dvě na jednu. Uvidíme. Jo, házím dvě. Zničeno. Zničeno, spíš mě to chrání před těma okolníma. Ty jsou nebezpečnější než tady to. No, už to nechrání. Ještě zbývají tři. Mě dodělají. Já se dodělám sám, já do něj naboural. Ještě mám život. Poslední život. Foťáci, jsou tady. Ježiš, nějaký jiný blbec. Tak tohle je ta, tohle je velká nevýhoda té hry. Že já prostě nikam nevidím. A ještě mi ta raketa letí k tomu v obrazu. K tomu konci v obrazu. A když tam někdo vylítne, tak mě nedodělá. Ale k tomu třetímu bossovi se dostanu. Ale šo? Právě jsem teď chtěl říct, když poletím nahoru, neobjeví se tam šo. On je tam třeba celou dobu. 2000. Kdybych si vzal ty bomby, to by bylo možná dobrý. To by asi stačilo. Zkusím je zabíjet těma bombama teďka. Myslím, že to k něčemu bude. To tady rychle nezabiju, tak oni se tady začnou rodit hromady všech. Tak nedá přežít. To ještě tady chci sbírat peníze a mezi tím musím koukat na nepřátelé a jejich střely. To se moc lehko nedělá. No, ty rakety jsou účinné, no, to zase jo, nebo bomby. Všechno. Co bych na něj házal bomby do té držky, jo? Šlo by to nějak? Co tady vymýšlím blbosti? Aha, mě to bude vracet potom. Ale hele, už je flio, anebo to byl? Na začátku. A to už je ta druhá fáze. Bude se ta první. Se mi málem vymstilo. On tam skřípnul docela. Že červený, štítný, tak. Jsem hodně peněz. Pětistovka, co to je? 6600. Mě ani nedej šop, když to viděj. Takhle rychle zabíjet. Sicovka. Shop tam byl, no, ale to se nedá zareagovat tady na to.
co tam vyprskne. No a teďka mě zase zabijou, nebo zas ne, ale zabijou mě. Předtím jsem tomu nějak unik. Zázrakem. Teďka jsem se ale naštval. Teďka poletím sem. Tak. Cípá to. Jak na běžícím pásu. Na tom běžícím pásu budu já, no, protože teďka to došlo. A, všechno chcíplo. No, já mám akorát dvojbomby, no, to není k ničemu. I když tady možná by to mohlo mít nějaký vliv, tady to trošku šlo používat. Uvidíme, co to udělá. Já jsem ho zabíjel tak dlouho, až to chtěl vzdát a šel po mně. No tak tady nevím vůbec, takhle asi. Možná jsem se neměl hýbat, tam měl jsem být. No tak teď už mám jednoduchý bomby. Kolik mám životu? Ještě dva. Tyjo, do ten třetí boss to bude těžký se tam dostat. To vemu normálně takhle. Mocáť. No teď mi to dá tady takový mezery. Moc ne. No tak tohle to teda jako co s tím? Už tomu nevěřím, že je tam vždycky ta mezera. Možná je, ale někde na druhé straně, kam já nevyletím v životě. V té rychlosti. No to je dobrý teda. A tam vybublí. A po mně. To nešlo, tam byla mezera sice dole, ale nahoře už ne. Poslední život. Takže tady přežiju podle toho, jak on se rozhodne. Když se rozhodne, mi tam dává mezery, tak jo. Ale když ne, tak mám smůlu. Teďka je na mě hodnej. Musím být pořád vzadu, aby na mě byl hodný, jako tamten, když jsem byl vepředu, tak mi to vracel. Tady ucvakám na klávesnici. Poslední dvě. No, už hodnej není. Už vůbec není hodnej. Dejte sem prachy. Mohli by mi tam nechat nějaký čas na to, abych to zebral všechno. Takže jsem tady. 12 000, nemám ani na život. Mám jo, já jsem se ho nekoupil. Pak zase nebudu mít na tamhle ty sedmi střely. Doprčic. Jak to, že mám tak málo peněz, když to nestíhám sbírat? Sedmi střely mi zajistí život. Chvíli. Takže já si je koupím. No, 3600. Si koupím ještě tady ten beam. Ještě laser beam, protože tady odsaď už živej nevylezu. A ještě dvojbomby. No, uvidíme. Musí do začátku sedmi střely. To je vlastně všechno. Škoda, že to nevydrží o trošku díl, tyhle ty sedmáky. Úplně. No, další už mi nevídou, že jo? Tady select, foťáky už tam letějí.
si dám asi White Bee. Je sice slabý, ale aspoň širší trošku. Tady se pryč od nich. Tak. Nahoru, tentokrát je snad i přežiju. Nechte mě, tyhle mě minule taky zabili. Ježiši Maria, to znamená pravda. Buď mě ohrožuje tím, že do mě nabourá, nebo do mě odpálí rovnou. No. A ještě mi zmizí dole ten ukazatel, kolik tam ještě zbývalo těch parchantů. Abych to neviděl. Protože už jsem jich měl spoustu zabitejch. To snad není pravda. Podle mě tak 4 ještě zbývaly. Ale třeba už byli všichni. Prachy. 1100 furt málo. Ne, není to málo. Dejte mi shop, tak hezky ke mně. A vemu si twin bomby. A ještě bych se mohl vzít laser, ale na to asi kašlu. Ten stojí 1000. Když si ho nekoupím, zdražej mi ho potom. Na to se podívám. Když ten obraz posouvá takhle blbě, že nevidím vůbec kam letím. Jestli to nemám posouvat. Konečně zabíjet všechny. Bude jich tam nekonečno, nebo se něco stane? Se asi nedozvíme. Tak co proti tomuhle mám dělat, to teda opravdu nevím. Taková smršť všeho. Nějak normální. To takhle pomalinku. To zase nechám všechny rozrojit. A proč tady můžu chodit po zemi? K čemu mi to je? To je takový jen tak. A kdybych měl třeba tu bombu, tu 16 tunovou, a hodil mu ji na tu hubu, tak by ho to muselo trefit zrovna, když v tu chvíli, když ji má otevřenou. Za první, asi. A za druhý by ho to mohlo zabít na jednu ránu. To stejně ani nejde tohle. Trefa. Další pěkná trefa. Kdybych se pěkně trefil, tak by už bylo po něm. Já jsem se netrefil dvakrát vůbec. Tak, dejte mi peníze. To jsem si jich moc nesebral teda. 7000, to čím dál tím horší. No, takže laser stojí furt 1000, dokud ho nekoupím. No. Takže já si musím koupit tohle. Klim bomby. Asi to stačí. Tam jsem měl rychlovku, jak mám ve zvyku. Tak. Tohle nevím teda, jestli je úplná taktika, jak se to má hrát, nějak se mi to nezdá. Zabitý. No, tenhle ten boss. Toho nemám rád, protože je tuhej a zlej. Nespravedlivý, nedává mi tam mezery.
ke všemu mě vždycky vyžene úplně pryč. Pak do něj nestřílim. Tak to bylo rychlý. Mám 15 000. Nic extra, ale furt lepší než nic. No, kdybych si vzal rychlejší lítání, tak bych sice k ním doletěl rychlejš. No, tak bych asi rychlejš chcípnul, že bych do toho naboural, nebo bych musel couvat zase na druhou stranu. Ale můžu to možná zkusit. Tady ty malý křídla. Toto. Ten život. Vím si asi nekoupím. Vemu si život na těch 5. Tady ten druhý beam si koupím. A potom bych ještě jako 100 000 za raketový engine. Co to je za nesmysl? Ještě koupit ten turbo engine, někdy bych mohl zkusit jen tak pro srandu, jak to bude vypadat. To bude nehratelný. Tak, 7 střely a teďka rychle všechno zkosit. Foťáky. Nezabíjejte mě, hlavně mě nezabíjejte. Asi mi to brzo dojde. Už mi to došlo, sakra, proč mám vždycky pravdu. Tak co mám teďka? Široký laser. No to jsou tyhle ty, co mě tady vždycky na konci zabíjejí. Foťáky. Nesnáším, ty dlaky nesnáším. No, oni jsou tady furt. Co dělal, proč nechcí? Jsem si netrefil těma bombama. A to byl poslední, no tak to snad ne. Co to je? Já jsem u třetího bose? Já to nevím. Co s ním? Střílí takhle. Co bych měl za bomby? No. Červená. No zrychluje. Protože zrychluje. Mě nikdo nedovolil tohleto. A proč já jsem tak trapně blízko? On mě trefí na takovou dálku tak rychle, že jsem nestihl ani uhnout. Tak na tohle by se hodil pořádný ten motor. Pálím, abych byl někde v bezpečí. Jestli to vůbec jde? Já půjdu blíž, já na to vidím. Počkat, abych měl být nahoře a házet mu tam ty bomby, to docela funguje. Zkusím to. Nebo nevím, jestli to funguje, ale mohlo by to být bezpečný. No jo. Jestli tato lama nebude dělat nic jiného, je to dobrý. Ještě bych měl twiny. Byl fajn way boss. Ale moc peněz mě nedalo, se mi zdá. Jde to. 13 000. Já si mám tohleto křídlo teda. No a 13 000 stojí 7 střely. To si ale musím vzít. To je moje jediná šance na přežití. Dvojbomby si taky vemu. Jsme u konce. Jo, dobrý. Tak jdu na to.
Kde to je něco? Tady nic není. Jo, tady dole. Proč to žeru? Já to mám rychle se snažit zabít a ne to žrát. No, to je přesně ta rychlost. Jsem říkal, že jsem moc rychlej. Co to je? Aha, to jsou nepřátelé, já myslím, že je to něco na sebrání. To je pěkný. Tak hlavně to sejmulo. Ale už jenom poslední. Hezky, je to. Jsem u bose. A tohle bylo jednoduchý, že byli všichni ve stejný lajeně dole. Ježíš, boss, jsem ho vůbec neviděl, jak je modrej na modrým. Co budeš dělat? Budeš asi střílet. Jenom takhle pomalu, jsem byl zvyklý na ty lasery rychlý. Ale byli možná lepší než tohle. Kaš, taky trošku bombarduju, máš radost. Ne, radši ne. Já to radši postaru. Já už něco červeného, to by mohlo bouchat. Já nemusím bouchat. Takhle trapně. Proč aspoň neumřu nějak hrdině? Tak tohle asi už nedám. Pomalý a hodně střel, to je taky dost vražený. Úplně změnil polohu někam. Co zase modrý? Co to znamená? Modrá fáze? Vůbec neznám. Mám ještě něco žlutýho, to asi musím sejmout. Ale on chcíp, to bylo celý. No, to jsem sebral ještě méně než předtím. Ale zase mám 18 000. Hele, další boss, sakra, se to daří zatím. Musí křídlo. A teď už se to dařit nebude, to bylo jenom díky tomu, že byli tam na zemi, ty nepřátelé hlavní. 17 000. 1800. Ty twin bomby teda. White beam. No a dobrý, takže křídlo, sedmi směrky. Takže to je teďka tohle. Tady ty iglu ve vzduchu. Cipá to docela rychle. To dojde ještě rychlejší. No, už mi to došlo. Tak jsem mu vajtky. Ještě tři. Do prčic, takhle trapně, úplně blbě. To byla poslední určitě. Já do toho nebouhnem. A čím jsem blíž, tím to ty bomby hází rychlejiš, no. Takže snaha byla, no. Mohli jsme vidět ještě posledního bose. Proč já chcípnu vždycky takhle? Kdybych chcípl na začátku toho levelu, tak neřeknu. Ale já chcípnu těsně před tím, kdy už můžu vidět dalšího bose. No, takže jsem se, ale dostal jsem se docela za pár bosů, to jsem nečekal. Viděl jsem, kam ta hra vede, protože vždycky jsem zůstal jenom v prvním levelu, vlastně ani prvního bose jsem neviděl nikdy asi. Stranám ještě jednou a zkusím si koupit ten motor za 10 000. Co to bude? Protože podle mě už nemají větší motory smysl. To už je potom šílen. Shop. Já vím, že tady shop, ale mám ještě málo peněz na to, co chci udělat. Pětistovku mi dává, aspoň litry, ne? Oni mi dají smrt.
Ale mě to nevadí, protože já jsem tady o to, abych vyzkoušel pořádný motor. Tisíc tady stejně nikdo nemůže ani ušetřit, ani bych chtěl, ne? Jaký nesmysl. Samý ty reakce, jak já nevím co. S tím špatným směrem. Pěšky aspoň na... No, je to stejně rychlý. No, tady padá mrtvola, která už byla dávno mrtvá. Byla hromada nepřátel v sobě, to nebyl jeden. Tak, zničeno. Teďka potřebuji zabít bose, pozbírat prachy a koupit si ten supermotor. Se daří trefovat mu držku. Už se přestalo dařit. No, to půjde. Červený, to je poslední fáze před smrtí. Ještě bude červenější teda. A už to nestihl. Tak, 10 tisíc mám určitě, no, jen tak tak teda. Takže, tady máme turbo engine. No a tohle to je nesmysl. Bych si musel načítovat prachy, abych to mohl vyzkoušet, protože to bych nikdy neušetřil normálním způsobem. No a jako bylo by to možný, kdybych to uměl. Takže jak to vypadá? Budu lítat úplně rychle, že hned chcípnu. To je můj... moje věštění. No, no, to říkám. To tam ani nezamířím. Ale zase počkat. Třeba to k něčemu je? Třeba jim takhle rychle uteču. Ne. Podle mě to k ničemu není teda. No, takže mě můžete zabít, že jo? Mám poslední život. To už nemá ani smysl se pokoušet. Takže tohle by byla hra Fantasy Zone, se to jmenuje, že jo, myslím. Tak, grafika, to je to, co mě tady vyděsilo hned na začátku. Nevím teda... Mě to nikdy, já jsem to viděl třeba na automatech, myslím. Nebo na čemkoliv jsem to viděl, tak mě to nevyděsilo, to mělo normální grafiku, mělo to takovou kreslenou, ale tohle je úplně šílený barvy tohleto. Takže to mě vyděsilo, grafika je teda hrozná. Aspoň teda tady ta úvodní, jo, v té hře, tam jak jsou jiný levely, tak tam to už nějakž tak šlo. Ale to není ten hlavní problém. Ten hlavní problém s touhle hrou mám jiný, a to je v tom, že... Ta raketka, kterou řídím, tak ona není v prostředku pořád, ale když jdu někam, tak ona se posune blíž k obrazu, ke konci obrazu. A i s tím se začne všechno pohybovat. Takže já jsem vlastně blíž k tomu konci obrazu a nevidím tam. Už takhle je to dost málo místa, nebo jak to říct. Že ten nepřítel, když tam vlítne, tak je hned u mě a já mám strašně malou šanci na to zareagovat. Ale když jsem ještě těsně, nebo ne těsně u konce obrazu, tak daleko to zase nejde, ale dost blízko konce obrazu, no tak pak už nemám vůbec žádnou šanci, když tam vylítne a třeba vystřelí, anebo do mě nabourá, nebo něco. Kdybych viděl z dálky, že už se tam někdo blíží, tak třeba se na to nějak připravím, nebo budu dávat pozor, nebo něco, ale takhle, když tam nevidím a jsem hned u kraje, tak nemám šanci. Kolikrát mě takhle zabili. Takže to podle mě je ta největší nevýhoda tyhle tý hry. Nevím, jestli to tak mají všechny ty verze, ale tahle teda, jo. A tady je nějaký vodní prostředí, ale taky šílený barvy. No potom,
Mě tam překvapilo, nebo spíš zmátlo trošku to barevné rozložení, protože tamhle nahoře je vidět, že červeně je skóre, prachy, zbraně, takže nějaký nápis. Potom jsou tam... Proč je to vůbec takhle barevný? Když ty zbraně jsou rozdělené právě do třech kategorií. Žlutý jsou třeba motory a životy a takové věci. Potom jsou tam červený, to jsou zbraně druhého typu, který házím druhým tlačítkem. A potom modrý, který jsou zbraně prvního typu prvním tlačítkem. A proč tady nahoře ty texty nejsou normální barvou a ty zbraně, aby byly tam, jak mám napsáno, shot a první jedny bomby, jedno bomby. Tak proč ty nejsou tou barvou? Aby to bylo nějak dohromady, ale teď je to tam všechno nějak tak úplně nesmyslně a ještě šíleně barevně rozlišený. Ale to zase takový problém není. Tak jednou si člověk na to zvykne a zjistí, co a jak, a už ví, že nahoře je vždycky první zbraň a dole druhá. Ten shop se tam objevuje dost divně, jakože tam přiletí balónek a já do něj musím nabourat. Stejně tak, když mi dojde ta zbraň, tak tam přiletí, myslím si, že vždycky, zase balón, kde si můžu tu zbraň vyměnit za tu jinou. Takže to je takový, nevím, no. Asi lepší by bylo, kdybych automaticky do toho shopu šel po bossovi. No a pak bych si zase ty zbraně nemohl měnit vůbec, no. Ono by to ničemu nevadilo, ale problém je v tom, že já když si do toho shopu vlezu, tak se zastaví všechny nepřátelé, kteří se tam na mě třeba vyrojejí. A já s tím neuhejbám, protože já letím do toho shopu, neletím od nich. No a potom, když z toho shopu vylezu, tak ono to tam pokračuje, všichni kam letějí na mě. A já jim musím zdrhat, nebo se nějak zařídit, pokud to vůbec jde. Aspoň když se vrátím z toho shopu, tak by měli všichni na té obrazovce zmizet, abych měl chvíli klidu. Kolikrát jsem si koupil, nebo kolikrát jednou jsem si koupil, nebo víckrát, nějaký bomby, který jsem chtěl vyzkoušet. A buď jsem chcípnul tak rychle po tom návratu z shopu, že jsem je ani nevyzkoušel, anebo jsem je rychle hodil, aby mě nikdo nezabil, protože tam hned je hejno všeho. A vůbec jsem si nevšiml, co to vlastně udělalo, protože jsem na to neměl ani chvilku klidu. Což je druhá věc, že já si tam můžu kupovat ty bomby. Když si koupím ty dvojbomby, tak těch je nekonečno a hážu dvě místo jedný. To je docela dobrý, on je to docela účinný. No ale když si koupím ty jiný, tak to mám jednu. Si koupím jednu. A třeba ta smart bomba je, že blikla obrazovka a asi všechno umřelo. Ale to asi takový moc velký význam nemá. Jako možná by to pomáhalo dost. Ale nevím, ono se taky zdražuje, čím víc toho kupuju. Takže potom už si to koupit nemůžu. I když by se mi to líbilo. A přišlo mi to takový dost drahý na to, že to použiju jednou a konec. Ale zase na druhou stranu mě překvapilo, že tam vůbec nějaký shop je, že si tam můžu vybírat. A je tam velká nabídka docela. Ale ten motor za 100 000 raketový, ten nevím. Já už když jsem si koupil ten letecký, ten jet motor, tak už to bylo dost rychlý a pak jsem si ho přestal kupovat, protože mě to spíš ohrožovalo. A maximálně jsem si koupil ty větší křídla. A i to už mě párkrát stálo život, že jsem do něčeho nalítnul, anebo jsem se musel vracet, protože jsem tam byl moc blízko. Takže nechápu vůbec, k čemu má být ten nejdražší motor. Ale podle mě to bude nějaký vtip jenom. A ani to člověk pořádně nevyzkouší, protože hned umře, jak to vyzkouší. Nebo kdo ví, co se stane, třeba tím doletí na konec hry, nebude rovnou konec. Mám nějaký vtípek nebo něco takového. No ale každopádně je to zajímavá střílečka, kde musím sejmout vždycky tyhle ty speciální velký nepřátelé. Sbírat z nich prachy, to je taky zajímavý. Vadí mi teda to, že když zabiju bose, tak z něj vypadnou prachy a já nemám čas je všechny sebrat. Ani oni ještě navíc zmizejí po čase. Takže když já je dlouho nezbírám, tak oni se tam furt odpinkávají míň, až zmizejí. Ale tohle jim nestačilo, u bose prostě musím sebrat okamžitě. A nebo za krátkou chvíli už
nemám šanci je sbírat. Už mě to přerušej. To je škoda. A po každý mi připadá, že z ní vypadne jiný počet. A nebo ty velký prachy se válejí někde jinde, já tam sbírám na jiný straně něco. Tak to mi vadí, že nemůžu sbírat, sebrat všechno. Ale ty bosové byly pěkný. I když některý docela otravný a zdlouhavý. A je to zase taková hra, kde musím mačkat dvě tlačítka pořád najednou. Ale tady to má aspoň význam v tom, že některé ty bomby, které házím, tak si můžu právě koupit v shopu a jsou omezený, že jich není nekonečno. Tak tam to chápu, že je hodím jenom když, nebo zmáčknu to, když chci. Ale musím to mačkat pořád. Kdežto někdy jsou hry, kde prvním tlačítkem střílím nějak, druhým házím bomby a vlastně vůbec to nemá vliv, jako proč bych je neházal ty bomby. Takže pořád celou hru mačkám dvě tlačítka najednou, protože chci furt střílet a furt házet bomby, nehledě na nic. Ale to tady teda není, ačkoliv teda pokud mám ty bomby v toho typu, že jich je nekonečno, tak by je to mohlo házet automaticky s tím prvním tlačítkem, abych nemusel mačkat ty dvě tlačítka najednou. To je takový zbytečný. No a ty bosové jsou ale super. Ten první s tou držkou, ten je takový trošku otravný, že se musím trefovat do té držky a on lítá nahoru dolů náhodně, takže to si to nemůžu vyměřit. A když se netrefu, tak to je zdlouhavý takový trošku. Ale zase je dobrý, že když já se přibližuju k němu, do tého huby, a on vždycky to vyprskne, tak bych to měl vlastně lehčí trošku, dá se říct možná. Ale on to potom po mně vrátí z druhé strany, to, co vyprsknul. Takže musím být ideálně vzadu a tam je to bezpečnější, protože to nevrací ty jeho střely. A potom je tam ten boss s těma koulema dokola, ten je hrozně tvrdý. A podle mě, jak vystřelí ty bubliny nahoru, nebo co to je a padají dolů, já tou mezerou musím nějakou prolítnout nahoru, tak podle mě občas se to nedá ani. Že tam taková mezera není. Nebo k ní nestihnu, nemůžu stihnout ani dolítnout. Takže to mi přijde jako trošku divný. Stejně tak, jako když umřu u toho bose a tak ho dělat zase celýho znova. Ale zase tak strašní nejsou, takže jenom to trošku otravuje. A třetí boss byl, myslím, ten s těma laserama. Ten se mi líbil, ten byl dobrý. A kdyby ho zabíjel od začátku ze zhora a bombardoval ho jenom a měl ještě dvojbomby, tak by byl asi docela jednoduchý. On i tak byl jednoduchý, ale byl aspoň zábavný. Je dobrý, že nemusí být ty bosové extra těžký. Že si potom člověk řekne jako jo, jsem dobrý, dostal jsem ho. Ale že důležitější je, že jsou zábavní. I když jsou třeba lehký. Kdežto, když jsou těžký, tak jo, když jsem dobrý a porazím ho, tak si řeknu, jo, jsem dobrý, porazil jsem ho. Akorát, že hodinu předtím mě to štvalo. Tak tohle je zase lepší, že tenhle, aspoň ten laserový byl takový zábavný a lehký vlastně. I když mě zabil. No a potom tam byl tam ten s těma chapadlama. To bylo taky zajímavý. A ještě zajímavý bylo, kromě toho, že každý ten boss je jiný a založený na něčem jiným. Třeba ten s těma chapadlama byl založený na tom, že střílí hodně pomalých střel a v tom je to nebezpečný. A že jsem musel nalákávat ty střely na sebe vlastně, aby na mě střílel někam a já potom uhnul do toho místa, kde nic není. Kdybych si tam jenom tak se vyhejbal, tak by mě to za chvíli sejmulo. Protože bych neměl místo, kam uhnout. A že taky, když dlouho toho bose nedokážu zabít, tak on potom asi jde na mě a chce mě zabít tělem. To se mi stalo u toho jednoho, s toho s těma koulema do kola. Že jsem na mě pořád střílel, ale nějak mu to neubíralo. No a on se potom začal klepat a šel na mě. Takže i tohle je asi pořešený, aby tam člověk, protože ona je to původně hra z hracích automatů, to tam asi přetrvalo nějak, aby ten hráč u toho bose nebyl hodinu a neblokoval automatu ostatním hráčům. Takže za mě šílená grafika, dobrý nápad a hratelnost horší a jenom kvůli tomu, že tam, kdyby to bylo nějak víc oddálený a nepřibližoval jsem se k tomu v okraji té obrazovky, tak by to bylo stokrát lepší. Ale takhle kolikrát se to nedalo. A ještě jedna věc mi tam přišla, že ta hra se vlastně smrskne na to, koupit si velkou zbraň, ten rozprašovač, takovej jsem si vždycky kupoval, a rychle
zaútočit na ty hlavní polobose. Sejmout je, abych šel k bosovi. Protože když jsem to dělal jinak, tak ty všechny nepřátelé, co se tam začali hemžit dokola a střílet po mně, tak to bylo mnohem těžší, než to dělat takhle. Mně se to vlastně jako zcuclo do jedné té hratelnosti, dokud mi nevyprší ta zbraň, která ubejvá časem, ne tak, jak dlouho ji používám. Tak rychle sejmout všechny polobose, který můžu, a v ostatní dodělat taky co nejrychlejší, než se to tam začne hemžit čím možným. Takže to je takový zjednodušení, možná ke škodě. No a já to budu hodnotit jako průměrnou hru. Takže já vypínám Fantasy Zone a budu losovat hru na příště. To máme tady. Snížíme posílení platform. Máme tady navýšení od Majka, protože chtěl minule hru na přání. Co to bylo? Jo, to byl Super Mario Bros. Takže má tady plus 30 posílení. Scatman posílil znova Amigu dalšíma 30 posíleníma. Takže je to zase posílenější, než to bylo. Díky za podporu. Už to tady vypadalo chudě chvíli. Teď to zase na chvíli vydrží. No a já jdu vylosovat platformu teda. S který budu hrát něco příště. A to bude... To bude Amiga. No jo. Tak to jsem na to zvědavej. Co to vylosuje? Počkat. Na PC Engineu Fantasy Zone odstranit. No a teďka jsem šoupnul Amigu, to zase bude trvat, že jo? No jo, to je ono. Pár tisíc her, asi 4, že jo, mám takový pocit, kolik jich tady je, ne, tady, jo, 3 000 jenom. No, stejně to dostává zabrat teda. Doufám, že to funguje, mělo by to přestat odpovídat, no. Tak se mi to líbí. Stránka nereaguje. A stejně se to asi nějak zpomaluje s tím počtem, protože tady máme hrací automaty 2000. To mi nepřijde asi takový rozdíl o 1000 víc. Takže ty hrací automaty tam nejsou, netrvají tak úplně strašně dlouho. Takže už to tady máme. Můžu losovat hru na Amigu. Tak, teď jsem zvědavý, co to bude. Grid Start. Tak to nevím, ale vypadá to jako nějaký závody aut. I na PCčku jsem hrál Grid. Jmenuje se to Grid, jo, tam to mám, Grid. Parádní závody aut, Grid. Ale potom udělali druhý díl a to bylo příšerný. A dál už jsem to radši nesledoval. Ale tohle jsem na Amize nikdy neslyšel. Takže nevím. To taky může být Grid, nějaký elektrická síť. Nějaká logická hra, to by taky mohla být. Závodní to asi nebude, to bych asi znal. Možná. To neskrývat to nebudu. To by jsem se nedočkal, takže dalšího prvního náhradníka vylosu, kdyby náhodou to nebylo hratelný. A první náhradník. Last Ninja 2. Back with Vengeance. Vengeance. Last Ninja 2. To je nějaká populární hra.
Myslím, že jestli si to nepletu, taková izometrická. Počkej, to jsem... Ale dvojka. Jak tam na začátku spadnu do nějaký místnosti, nebo jsem v ní objevený už? Jak jsou tam bubny? Bicí normálně. Tak, nebo to může být něco jiného. Já vím, že jsem to nedávno, asi tak před rokem, hrál, abych si tam nahrál nějaký score. Takže to trošku umím. A stejně jsem se tam někde zasek. A dál jsem se asi nedostal. Jo, tam se skákalo na nějakou loďku a takový šílenosti, muselo se to načasovat. No tak to se stejně dál nedostanu. Když teďka už to nevím. Každopádně to je náhradník. Ještě druhýho náhradníka, takže na to asi nedojde ani možná. I když uvidíme. A druhý náhradník je Fatman the Caped Consumer. Cože? Nějaký tlusťoch. Co je to? Caped. To je jako, že má kapucu. Zákazník s kapucou. No tak to jsem taky nikdy neslyšel teda. No jinak tady se můžete podívat na tom odkaze na seznam všech mých videí. Je to i v popisu videa jako odkaz klikací. A zjistíte tam, jak mě můžete podpořit. Případně pořídit hru na přání, stejně jako to udělal Mike z Super Mario Bros. Nebo podpořit, jako to udělali všichni tady ty pod kamerou. A za tu podporu dostanete tady právě ten odkaz. Ne, odkaz ne. Odznak. Jestli ještě jednou řeknu odkaz někdy, tak nic. A já to stejně řeknu. S nějakou věcí, s nějakou schopností, která tady je. A s přezdívkou na tom napsanou. No a příště já nažavím Amigu. A budu hrát Grid Start a teď já už si začínám myslet, že to bude nějaká logická s tou elektrikou nebo s něčím takovým. Protože s autama, i když je tam start, to by jako znělo jako auta. Ale myslím si, že ne. Tak to uvidím. Uvidíme, co to bude. A kdyby to byla nějaká blbost, nebo to nešlo, tak to bude Last Ninja 2. Mám takový tušení, že nějaký ninja byl i něco jiného. Ale tohle bude, myslím, že to je nějaká kultovní muzika, která se mi ani moc nelíbila a otravovala mě přímo v té hře. Ale to bylo, myslím, že spíš proto, že tam byla zapnutá místo zvuku. Když nejdou zvuky a hudba dohromady, tak já vždycky hudbu vypínám, abych slyšel zvuky. No. To asi neuvidíme, protože zřejmě rozchodím ten grid start, ale kdyby ne, tak uvidíme, co to bude. Takže příště grid start.